Dobrý podvečer, dámy a pánové. Srdečně vás vítám na koncertě tří generací. V orchestru, který už sedí za mnou, se skutečně sešli zástupci tří generací. Jednak jsou tu dospělí profesionální hráči, členové orchestru Jihočeského divadla, pak také studenti, kteří se na svou hudební dráhu teprve připravují, to jsou studenti Českobudějovické konzervatoře, a pak také ti nejmladší, kteří mají hudbu zatím jako svého koníčka. To jsou žáci Základní umělecké školy Český Krumlov. Jak píšeme v programu, za uspořádáním tohoto koncertu stál především záměr umožnit mladším a nejmladším instrumentalistům zahrát si po boku zkušených profesionálů. A možná to bude i zážitek z dnešního večera, který jednou přispěje k tomu, že žáci krumlovské Zušky budou v hudbě pokračovat i v dospělosti. Takže orchestr založený na mezigenerační spolupráci. Prospěšnost spolupráce lidí různého věku dokazuje i řada výzkumů, které se tímto tématem zabývají. Výsledky jednoho výzkumu říkají, že jsou-li rozdíly mezi věkovými skupinami správně využívány a řízeny, mohou do oblasti kreativity a produktivity přinést řadu významných stimulů. Spíše než tuto různorodost potlačovat, je lépe ji využít a umožnit tak průchod neotřelým nápadům a novým přístupům. Tolik tedy výsledky výzkumu, podle nich se máme dnes večer nač těšit. Kromě širokého věkového rozpětí je ale u tohoto orchestru také neobvyklý vysoký počet hráčů. Dnes je jich prý přesně 99. No a skutečně to jsem si nevymyslela. No a v tomto počtu by se snadno mohlo stát, že by té kreativity, nových přístupů a neotřelých nápadů mohlo být příliš, a proto se podobně jako hráči spojili své síly také dirigenti. Vystřídají se celkem čtyři. Nejprve budou početný orchestr krotit Pavel Havlík a Štefan Matunák, dirigenti dechového orchestru Krumlovské základní umělecké školy. Dále Zdeněk Zavičák, dirigent dechové harmonie konzervatoře. A na závěr Martin Pešík, šéf-dirigent opery Jihočeského divadla. Než uvedu první skladbu a pozvu na pódium prvního dirigenta, ještě mi dovolte poděkovat sponzorům, kteří náš koncert podpořili. Jednak je to město Český Krumlov. Jsme rádi, že pozvání na dnešní večer přijal pan starosta Dalibor Carda, kterého to srdečně vítám. Děkuji. Dalšími sponzory jsou stavební společnost Vidox, společnost Oknoterm, pan Jan Vozábal, květinářství Rozmarína, Elektro Miroslav Kreisinger a společnost Auviex. I těmto sponzorům děkujeme. Na zahájení slavnostního večera jednoznačně patří slavnostní předehra. Skladba, která stojí v našem programu na prvním místě, vznikla v roce 2004. Jejím autorem je holandský skladatel Kees Vlak. U jejího zrodu prý stála myšlenka na rozloučení s druhým tisíciletím a zároveň přivítání tisíciletí třetího. Hudba má být pozdravem novému času, času svobodného života, času opravdového lidství. Ne právě jednoduchá témata hned na úvod. Vy ale, vážení posluchači, přijměte tuto hudbu především jako vřelé uvítání. Orchestru nyní pod vedením Pavla Havlíka přeji mnoho štěstí a vám do hlediště krásný poslech.
Náš koncert otevřela slavnostní předehra letos 73letého nizozemského skladatele. Autor následující hudby, Němec Markus Goetz, je o mnoho mladší, letos mu bude 38. Jak říká, už od mládí velmi rád komponuje pro dechový orchestr a, jak jsem zjistila já, za svá díla získal řadu cen. K oceněným skladbám patří mimo jiné Let čápa, který si za chvilku poslechneme. Na jedné německé kompoziční soutěži za něj dostal nejen cenu poroty, ale také cenu publika, což dokládá, že Goetzova hudba je k posluchačům velmi vstřícná. Skladba se jmenuje v originále Adebarsreise. Čáp se ale německy řekne Der Storch. Slovo Adebar se pro čápa používá jen v německých pohádkách a pověstech. V nich obyčejně vystupuje jako pták, který přináší štěstí. Teď zbývá ještě prozradit, kam míří tento Let čápa. Přestože v tomto období, tedy v polovině dubna, se už čápy z jihu vrátili zpátky do Evropy, my se vydáme opačným směrem, poletíme na jih. Goetzova skladba je složená z několika částí, které charakterizují jednotlivé etapy letu. Jsou nazvány Na kostelní věži, Cesta začíná, Shromáždění při západu slunce, Volání jihu, Vítejte v Africe a Pohled zpátky.
Třetím žijícím autorem v programu dnešního koncertu je Belgičan André Venien. S předchozími skladateli má společné studium hry na trubku a zájem o jazz. Navíc na bruselské konzervatoři vystudoval také obor klavír. Všechny tyto zkušenosti, klavír, jazz i dechové nástroje, bohatě zužitkoval ve skladbě, která nás čeká teď. Je nazvaná prostě tři věty nebo tři zastavení, jak máme napsáno v programu, a určena solovému klavíru a dechovému orchestru. My uslyšíme druhou a třetí větu této skladby. Druhá věta je podle autora pokojná procházka, začátek snu. Barvy zvuku mají připomínat něžné pohlazení nebo jemný polibek. Klavírní part tu vykresluje průhledné arabesky. Poté exploduje věta třetí. V ní nás pohání strhující a nelítostný rytmus až k působivému závěru. Klavírní part Venienova díla zahraje Pavel Zemen, student Českobudějovické konzervatoře. Dodám, že vedle klavíru Pavel studuje i klarinet. Takže, jak sami uvidíte, v obou nástrojích budou jeho síly na tomto koncertě náležitě využity. V obou oborech se mu daří výborně. Minulý školní rok získal první cenu a titul absolutního vítěze na klavírní soutěži pro Bohemia v Ostravě a druhou cenu na soutěži konzervatoří ve hře na klarinet. Dál už nemusím chválit, protože i bez toho vás následující hudba v podání našeho klavíristy jistě okouzlí. Orchestr bude řídit Štefan Matunák, solistu i dirigenta teď zvu na pódium.
Thank you.
Gustav Theodor Holst je naprosto právem považován za jednoho z nejvýznamnějších anglických pozdně romantických skladatelů. K jeho nejslavnějším dílům patří bezesporu Svita planety. Vznikla v letech 1914 až 16. Každá ze 7 vět Holstovy svity je pojmenována podle jedné planety sluneční soustavy. Jenom Pluto chybí, protože tato planeta byla objevena až v roce 1930, čili asi 15 let po vzniku díla. Ačkoliv po objevení planety na Holsta jeho příznivci naléhali, aby část věnovanou Plutu ještě napsal, Holst to odmítl. Údajně byl rozladěný z toho, jak planety zastínily svou popularitou všechna jeho další díla. Odkud se vůbec vzal Holstův hudební zájem o planety? Jeho velkým koníčkem byla astrologie. Svým přátelům prý z legrace sestavoval horoskopy. Koncept díla tedy vychází spíše z astrologického pohledu než z astronomického a astrologie je více než solidní vědou tajemnou naukou. Zabývá se zkoumáním souvislostí mezi děním na obloze a na zemi, odhaluje nebeské vlivy na lidskou psychiku a lidské tělo. První část je v Holstově cyklu věnována planetě Mars. Kvůli svému načervenalému nádechu, způsobenému červenou barvou zoxidované půdy na jejím povrchu, dostala planeta jméno po Martovi, římském bohu války. Od pradávna je Mars považován za symbol ohně, krve a zániku. Právě proto autor tuto část nazval Mars, nositel války. V úpravě pro dechový orchestr ji uslyšíme pod vedením Zdenka Zavičáka. Thank you.
Stejně jako Gustav Holst pochází z Anglie i Philip Spark. Patří ale mezi skladatele současné, letos je mu 60 let. V řadě dnes hraných žijících skladatelů je Spark dalším trumpetistou, který se věnuje i kompozici pro dechový orchestr. Mnohé ze svých skladeb napsal na objednávku pro nejrůznější soutěže a přehlídky dechových orchestrů. K nim patří i hudba pro festival, která vznikla v roce 1985. Jednovětá skladba se dá rozdělit na tři vnitřní díly. První začíná fanfárou, která se pak v různých podobách objevuje v dalším průběhu skladby. Druhým výrazným prvkem této úvodní části je synkopované hlavní téma v jazzovém stylu, které postupně citují jednotlivé sekce orchestru. Střední část kontrastuje s krajními svým pomalejším tempem a úspornější instrumentací. Třetí a poslední díl znovu uvádí hlavní téma z úvodu a završí celou skladbu efektním závěrem. Posuďte sami výbornou volbu této skladby jako vyvrcholení dnešního večera. Potřebný chlesk jí dodá jistě i dirigent, orchestr bude řídit Martin Pešík.
Děkujeme za váš potlesk a rádi prodloužíme atmosféru večera ještě o přídavek. Musím ale předeslat, že nám vznikl problém s tím, kdo bude onen přídavek dirigovat. Ne, že bychom zájemců měli málo, přihlásili se celkem 4. Problém je ten, že přídavek máme jen jeden. Nicméně nemusíte se obávat dirigentského konfliktu na krajské úrovni. Nakonec se nám podařilo problém vyřešit a jak, to nebudu prozrazovat, to už uvidíte sami. Na závěr zahraje orchestr Florentinský pochod od Julia Fučíka. Dámy a pánové, děkujeme vám, že jste s námi strávili dnešní podvečer a přejeme, ať vám hudba dělá radost co nejčastěji.